Dámy a pánové, vítejte dalšího pokračování. Ne, vítejte u novýho. Let's play. Dneska si dáme SAS. Multiplayer Only Zombies. A hrajeme to jako multiplayer, jestli jsem to skočil. No, tak já to stopnu, mně se to asi nějak zbylo. No se to zbyl, fakt, no se to zbyl. Popí to, já jsem si tyko stál. A už to jde. Tak, dáme si. Tyrokuji, jmenuji se Anton.cz. Pokud se tady moje jméno, tady, nahoře, tady. Je to SAS. O zombie Asus multiple. A dneska si to zájem multiple. A vidíte tady ty moje peníze a necelank. To budete mít taky. A mám 15, tady jsou tady číslo, jestli to vidíte. Tak tady si to, tady je tu kampaň. A tady se můžete klidně skupit. A 100 je taky. A tady se můžete nějakou zbraň vybojit. A co tady je zbraně, to po mně. A start. A jdeme si kop multiple. A dáme si novou misi. A dáme si Ameriku. Stepo. Někteří jsou někteří se ne. Cože? Fashion mám, please, ty agin latel. Co? Aha, já nejsem připojen k internetu, já jsem blbej. Já jsem se připojil asi na Wi-Fi. Mě se asi zbyl Wi-Fi. Jo, vám si to pojil. No tak já to stopnu a pak si to dáme multiplayer, jo, ok? Tak čus. Tak co, já to musím vypnout, protože jsem mi zbyl. Já to musím zase znovu aktivovat, takže já to zapnu za asi tak sekundy. Tak pa. Konnichiwa. To znovu zapnu, jako se mi připala se do karty. Cože, žádný přístup k internetu. No, tak já to se musím zase. To je blbý, já to pojím a rychle to přesunu. Takže už zase pokračujem. Zabolec. Jsme tady zase zpátky. A tady tylko se mi objevil Twitchák, vidíte? Jedna se mi takhle. No já se jako asi připaluju. Se jako načítávám, no to je. Tak já vám to týkon tu hru ukážu, ale napřed to stopnu, protože to jde pomalu týkon. Když jsem to poprvé stáhl, tak to šlo rychle, a týkon, nebo 15 už to jde asi blbě. Aby se to nezbylo, to je škoda, aby se to nezbylo. Jmenuje se to SAS a nainstalujte si to na Google Play. Tam si to zadáte na Androidu a tam to najdete a pak si to může klidně listovat. Ale doporučuji, na mobil to asi nepůjde. Ale jde to na klasický tablet. Protože ta verze je na tabletu. A jestli byste to chtěli zát multiplayer s kámoši, tak to můžete si to klidně zát. A to je asi tak všechno. A je tam single player a ještě nějaký zombie mod na level 20, když budete mít 20 a já tyko se mi to už zase no takové, by se to zmátořilo. Zmátoří se, že se to nebaví. Já to stříhnu a pak se uvidí. Mně se to pořád už laguje. No já vám to také ukážu. A ještě vám ukážu ty zombie.